Roman, gratulacje. Jak czujesz się po tym konkursie tu w Hinzenbach? Tak závod se mě povedl, druhý skok byl výborný a je to pro mě pozbuzení do zimy. Či myslíš, že můžeš tu vyhrát dzisiaj? Nemyslel, ale počítal jsem, že bych mohl být do třetího místa, což se potvrdilo. Skákal jsem dobře tady a jsem rád, že to vyšlo na ten nejvyšší stupínek. Či varunky byly trudné, vjazd byl spravedlivý? Tak na varunky jsem se moc nekoukal, to mě bylo jedno, já jsem věděl, že když udělám dobré skoky, tak že to bude dobré a nakonec se to tak potvrdilo. Co zrobiłeś, že v tak dobré formě jesteś teraz? Co změniłeś przygotowania? Tak musím dál pracovat, jak jsem pracoval do teďka, uvidí se, věřím tomu, že když takhle budem s Rečím dál spolupracovat a půjdem takhle dál nahoru, takže i v zimě to bude dobrý. Děkuji i gratuluji. Děkuji.